to utkání bylo trošku takový, jakoby naše typický, teďko na podzim, po poločase vedení, ve druhém poločase trápení, soupeř se dostal do kontaktu tím gólem a tam to byly nervy. Rozhodli jsme vlastně až těsně v závěru, já nevím, to byla nějaká 85. 6. minuta, do té doby mohlo se stát cokoliv. Dneska to bylo teda se šťastným koncem, za což jsme rádi, protože to vítězství pro nás je důležité. My jsme teď měli za sebou tři porážky venku, i když v každém tom zápase jsme mohli bodovat a trošku v tabulce ta naše pozice vypadá špatně. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit pořád, že v tabulce pravdy ta realita je trošku jiná. No tak samozřejmě to vedení 2-0 nám pomohlo, protože i přes ten inkasovaný gól jsme pořád byli jeden gól nahoře a takže to rozhodlo. No. Já bych ani neřekl, že v tom prvním poločase jsme byli lepší, ale spíš produktivnější než Budějovice. Já musím říct, že trošku jsem byl naštvaný v tom prvním poločase, protože právě my jsme tam ty situace dobře nedohrávali, že takových těch situací, kdy jsem si říkal, že to šlo přečíst líp, tam bylo víc, ale nakonec právě díky důrazu jsme se k těm brank, nebo k té první brance dostali, ta druhá, ta byla fotbalová, ale hlavně ta první branka rozhodla. No. Takhle bych to vůbec nebral. Pro nás je cená, protože prostě ta tabulka se začala trošku trhat a my jsme se dostali zase do kontaktu s těma týmama z té střední tabulky. Já ještě jenom v tom hodnocení jsem zapomněl říct, že dneska nám pomohli ty střídající hráči, že prakticky všichni do toho dobře vstoupili a tím se nám podařilo otupit ten tlak Budějovic a nakonec i Matějovi Koupkovi se podařilo vstřelit tu třetí branku. Bylo to takový hrozně hektický. Ztráceli jsme spoustu míčů, ta hra byla nahoru dolů a tam nikdy nevíte úplně, co se stane. My jsme potřebovali trošku se sklidnit, podržet balón a to nám tam někde okolo té 60. 70. minuty chybělo. Samozřejmě přispěl tam ta jeho kopací technika, to se nezapomíná, nicméně taková ta herní jistota si myslím, že mu trošku chyběla. Nakonec i fyzicky toho měl dost, proto jsme se rozhodli pro to střídání, ale jsem rád, že už vlastně se dostal do zápasu. Tohle byla přesně situace, bylo vidět, že je chtěná, hraná, dělá to i v tréninku, chyběly tomu centimetry. On má ten klid vlastně, že před tou střelou si vybere, jestli bude hráče obstřelovat nebo mu střelí mezi nohama. Tady se do té situace výborně dostal, zůstal klidný a říkám, chybělo málo. No tak my jakoby úplně nehrajeme brazilský fotbal, ale tato akce byla vydařená a jsme ji dobře dohráli. Petr Hronek, je to vlastně jeho první gól letos, takže dala nám tak komfortní vedení a bylo to cenné. Je to tak, přesně v tom závěru první půle už tam byly takové tři hodně nebezpečné situace, hlavně při tom centru z pravé strany tady Očoliče a já nevím, jestli to byl Basi nebo kdo to tam prodlužoval nad branku, tak tam nám trošku zatrnulo. To vedení 2-0 prostě je mnohem komfortnější, no, to nám pomohlo. Je škoda, že prostě to utkání jsme nezlomili dřív. Tam vlastně na začátku druhé půle měl Honza Vondra jasnou tutovku po tom trestném kopu, kdy to přestřelil. Myslím si, že kdyby to bylo 3-0, tak jsme si to utkání užili. I asi diváci možná vypadlo ještě víc gólů a takhle bohužel prostě byly to nervy až do konce. No.